Při středě, kdy se věnujeme vždycky našemu hostovi a dneska přijal pozvání do Rokrádia Ondra Poizl z Live Nation. Já tě zdravím, ahoj. Ahoj, ahoj, děkuji za pozvání. My jsme samozřejmě rádi, že jsi tady, protože je to určitě hodně zajímavý taky zabřednout do trošku jiný tématiky, než jsou jenom kapely, které nám vypráví, jak točí desku a jak jedou turné a tak dále, ale taky se třeba podívat i na druhou stranu, jak to je s té Jiný pozice. Co ty konkrétně v Live Nation děláš? Co tam zastáváš? Jakou pozici tam máš? Uh, já mám na starost uh, marketing, ale uh, převážně se věnuju médiím a PR. Takže já to říkám zjednodušeně, aby nás bylo uh, slyšet, vidět, aby uh, naši ná budoucí návštěvníci věděli, že ten koncert se uskuteční, kdy, kolik to bude stát a všechny tady ty další informace potřebné. A zasahuješ taky třeba i do dramaturgie nějakým způsobem, nebo dostaneš se i k věcem organizačním, třeba jakože trošku nahlídneš pod pokličku toho, co se třeba jako je spojený třeba s těma interpretama a tak dál? Dramaturgie, samozřejmě máme nějaký meetingy u nás ve firmě, kdy se bavíme o tom, jaký kapely, jestli je má cenu dělat, jestli na to přijdou lidi nebo ne. A organizační určitě, tak já chodím na každý ten koncert osobně, musím tam být, protože tam mám nějaké povinnosti. A uh, takže vidím, jak, to, jak se, co se tam odehrává přímo na místě, vlastně v té produkci nebo v tom uh, oblíbeném slově backstage. <laughs> A samozřejmě posluchači vidí otevřený brány, nalítnou k pódiu, dají si klobásku, kouknou se na koncert a zažijou všechno tohleto tak, jak to vidí oni, Aha. ale jak straši, jak je těžký organizovat třeba takový obrovský koncert, který probíhá třeba v Letňanech, hmm. co všechno jako to obnáší, jak, jak je to náročný, třeba to, co vlastně ten klasický náštěvník nevidí, co všechno tomu předchází a... Ale no je to extrémně náročný, protože musí si uvědomit, že vlastně na ty naše koncerty v těch letňanech chodí jim, 40 až 60 tisíc lidí, což je, jsou jako největší akce v Česku, jo, žádný, mm -hmm. myslím, festival, no, žádný festival v Česku nemá tolik, a, takže a hlavně je to vlastně za jeden večer, jo? vlastně třeba v pět ráno, teda v ráno, v pět odpoledne ti začnou chodit lidi a během 4-5 hodin se otočí a jdou zase pryč, takže všechno to máš v tom jednomaném časovém úseku. Uh, ty jo, jak to popsat, nebo kde začít? Tak ať už jenom vlastně od uh, zadávání toho prostoru, takže stavění plotů, musíš si vyměřit, kolik, můžeš, kolik musíš mít místa, aby kdyby se něco stalo, tak aby ty unikové cesty uh -huh. byly dost široké, uh, aby, aby, aby těch 60 tisíc lidí jako vlastně pohodlně mohlo uh, odejít aby se jim nic nestalo. Protože co si bude, pokud se něco stane, tak ti lidi, a myslím, že jako můžete vidět spoustu příkladů někde na YouTube, když se stane nějaký problém, tak ti lidi se starají hlavně o sebe a prostě utíkají. Mm. A, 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 my musíme zaručit to, že, nebo no, prostě myslím, aby, aby, to dopadlo dobře. Což se nám naštěstí teda vždycky jako podařilo, že bylo všechno v pořádku. Potom tam máš stavění stage, že jo? To, to zabere několik dní předtím, obrovský ty, ty stage, kdo byl ve tak to viděl, že jo? ty obrovský stage, a všechno okolo, nevím, úplně strašně moc věcí. No, my se teď budeme věnovat třeba jednomu z interpretů, kterýho vy jste pozvali, Který ho přivezete, hmm. což je Slash, hmm. který zahraje kde konkrétně? Kdy to bude? Uh, máme ho v Brně. A teď jsem úplně zapomněl přesný datum. <laughs> <laughs> tak se na to podíváme během písničky. Nicméně no. je tam třeba rozdíl mezi organizací jednotlivých koncertů, co se týká třeba těch interpretů, nebo máte nějaký mustr, kdy hmm. to prostě jako funguje stejně a všichni mají stejné podmínky, anebo třeba Slash řekne: Hele, já to prostě chci takhle, já to potřebuji časově takhle. Asi zvukovky mm, mm. a tak dále. Jako je tam, je, tam, rozdíl v těch koncertech? Já, já myslím, že uh, tam je asi rozdíl, jestli je to halový koncert, to znamená tady O2 Arena, mm. nebo ta, právě v Brně ta Winning Group Arena, a nebo je to potom třeba ty letňany, podle velikosti. Každopádně ty, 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 haly si myslím, že jsou jako velmi podobný, že jo, a i když chodíte na ty koncerty, tak víte, že ta hlavní kapela většinou začíná kolo 9, to znamená, že v 8 máte před kapelu, předtím se otevírá v 6 nebo v 7 a předtím jsou zvukovky, když tam teda lidi nemůžou. Takže je to jako vlastně velmi podobný, jo, ne, ne, nemyslím si, že bychom dělali moc kapel, který by byly až tak výjimečný jako v rámci tady toho. Víš, co mě třeba překvapilo, že no. byste donutili Axla Rose nastoupit na koncert v roce 2018, tuším jsem tam byl, hmm. v 8 hodin a 14 minut přesně tak, jak bylo psáno v programu. Což je neskutečný, protože on ještě pár let předtím jako měl tak dvě hodiny spoždění. Jako tak a... jsem si právě jako říkal, jestli máte nějaký donucovací prostředky, nebo jak to funguje, nebo jestli mu prostě najednou se rozsvítila a řekl, dobrý, tak jako já začnu chodit včas. Donucoví, donucovací prostředky nemáme, nebo nevím o nich. Každopádně tady tyhle, tyhle časy, to je vždycky vlastně na základě toho, co nám napíše ten management té kapely nebo toho umělce. Hmm. Jo, to si nevymýšlíme my, nebo je to v nějakým jako součinnosti, ale je to hlavně na nich. Takže oni i uh, vlastně, nebo ty kapely vždycky jdou podle sebe. A to, že tam ta přišel na čas, bylo hlavně díky jako jeho, uh, jeho yeah. díky němu, že fakt si řekl, OK, tak teď jdou. A a nechci zklamat svý fanoušky. Jako. Já jsem viděl právě i docela nějaký video z backstage, kde on dokončil sešel jako mezi prvníma, že <laughs> dokonce slyšel ještě později jako za ním, jako, mm. jo, že tak <laughs> asi se na to těšilo. asi, jo. <laughs> na ty posluchače. Každopádně, když jsme mluvili o Gánech, o Axlovi, tak si dáme slešek, který teda zahraje v Brně, my se podíváme na ten datum no. za chvilku a řekneme vám, kdy to konkrétně bude a vy teď aspoň budete moct nasát atmosféru toho, co vás tam čeká. Slash a jeho konspirátoři samozřejmě v čele se zpívákem Milesem Kennedym, což už je nerozlučná dvojice, dá se říct, a my jsme se bavili o tom tady s Ondrou který přišel na náštěvu a poinformovat nás o tom, co nás čeká v rámci produkce Live Nation, tak jsme se bavili o tom, že Slash přijede do Brna a ten datum je 18. dubna, kdy tenhle ten koncert proběhne. Takže fanoušci se mají na co těšit, ale naši posluchači se mají na co těšit i dnes během té hodinky, protože já už jsem v úvodu avizoval, že tady pro ně něco máš, něco velkého. A my to asi teď jako ještě říkat nebudeme úplně, ne? Necháme, necháme ještě jako trošku v nejistotě, ale přátelé, jako když přijdou Live Nation sem k nám do studia, tak jako nepřinesou nějaký lístek na nějakou kapelku, dáme z horní dolní, ale... Já myslím, že budete hodně překvapený. No, zůstaňte naladěný. Každopádně, my si povídáme o koncertech a o velkých akcích. Jinak je, je rozdíl mezi pořádání třeba našich domácích kapel, anebo jako těch cizích, jak, jak třeba s nimi jako jednáte, jak ta komunikace probíhá. Jsou třeba naše kapely pokornější? nebo? <laughs> tak k tomu se nebudu vyjadřovat. <laughs> uh, hele, my, my moc neděláme české kapely, protože. Uh, ty české kapely si to umí vlastně zajistit sami a my nemáme ani pro, jako hlavně čas a, a ty, ty pracovníky na to, aby mohli s nima odejít celý tur po té republice nebo třeba i hmm. po Slovensku. Nemáme na to prostě čas, protože nám to zabere, nám zaberou prostě ty zahraniční většinu, takže uh, s nima moc nejezdíme. Dělali jsme luci minulý rok, letos děláme Olduříhu z s půl tam a, a něco občas menšího, ale spíš jako tak ze známosti uděláme ale většinou prostě nám zaberou ty zahraniční kapely. Fakt no a když se o těch kapelách bavíme, no. tak jaký je kritérium k tomu, že si je vybíráte? To znamená, že třeba mají nový aktuální album, nebo jsou ve slevě, nebo, nebo zrovna je, jako jedou, že, že, je prostě chcete, nebo je tam jako třeba nějaký emoční prvek, že třeba řeknete, tuhle kapelu jsme tady chtěli z nějaký vlastní prestiže, nebo je to Jasne. jenom pragmatická stránka věci? No, uh, ale musíme být pragmatiční. Jo, uh, pořád. Uh, je to biznis, jsou v tom, hrajou v tom čísla, nebo ty čísla v tom hrajou hlavní roli, takže samozřejmě vybíráme podle toho, že je to zrovna poslouchaný, ale nám chodí nabídky, že jo, tam to funguje tak, že hmm. buď mým kolegům, kteří přímo dělají ty díly, tak chodí od těch manažerů nabídky, hele, teďka kapela XY pojede tour, máte čas, chtěli byste za kolik a teda, takhle to funguje, nebo potom třeba... Uh, Life Nation, jak je vlastně nadnárodní společnost, tak už s námi uh, přímo ti, to jsou samozřejmě největší z největších, spolupracují a my jim zajišťujeme, zajišťujeme třeba tur po celém světě. Jo. A ta už potom zase přijde na, od našich kolegů uh, z Anglie. Hele, tady tenhle nebo tato zpěvačka jedou tour, Pojďte jim, to, pojďte jim nabídnout nějaký termíny, uh, za kolik, kdy, kde a teda. Jak u nás dlouho vlastně funguje Life Nation? Life Nation je. Uh, 15 let. Předtím, před vlastně náš, náš ředitel Robert Porkert měl svoji vlastní firmu, která pořádala tady ty koncerty a pak se dohodli s Life Nationem, Life Nation, že, že se to převezme a, a, tak. Ty jsi tam taky tak dlouho, 15 <laughs> let? ne, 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 já pracuji pro Life Nation dva, dva a půl roku. A Víš nebo vzpomeneš si, který úplně první koncert Live Nation u nás udělali? Máte to třeba zarámovaný někde v kanceláři? <laughs> máme, tam, máme tam spoustu uh, koncertů zarámovaných fakt jako už, až, uh, máme tam plagáty třeba z 90. let, no. kdy já jsem teda byl úplně uh, skoro mimino nebo tak, ale uh, nevím, přímě nevím, který byl jako první. A který jsi dělal ty první teda, který ti no, spadnul já, do klína? Já jsem dělal první Ghost, jsem udělal první v autu Aréně Loni, loňský rok, tak to, bylo, to byla taková premiéra a hnedka po Ghost teda přišli, uh, přišli Rammstein, což byla jako velká očista, protože vlastně z nuly doslova na sto mm -hmm. během, během jako týdne, že jo. To, to byl jako velký strašák, jak se to po tom covidu, všechno, uh, jak, jak se to připraví, jestli to bude fungovat, tak jak to fungovalo předtím, ale zvládli jsme to perfektně. Ramsteině zahrajou příští rok tady mm -hmm. a... No, kdo ví. No. <laughs> Počkejte si, přátelé, za chvilku jsme zpátky. Posloucháte Rock Radio, dali jsme si Aero Smith a samozřejmě i při středě, tedy dnes mezi 9. a 10. hodinou tady máme hosta, dneska je to Ondra Poizl, zástupce, ka... Life Nation, se chtěl říct kapely, když to, ale kapela to dneska není, bavíme se spíš o té druhé straně, tedy o tom, jak se to všechno dělá, jak se zaštiťují velké koncerty a mimochodem samozřejmě Ondra, aby nepřišel s prázdnou, tak jako nechodí kapely, tak přines něco a jsou to dva lupeny. A já jsem říkal, že to bude na velkou akci a co to bude, Ondro, co pro nás máš? No, možná to posluchači už ví, ale... My pár dobicích. Děláme Alice Kupra. Tak jsem přinesl dva, dvě stupenky na, tuhle, na tohle skvělého roka. A to mi děláš radost, ale škoda, že já si nemůžu zavolat, protože je to asi a to mi posluchači dosvědčí. Možná tak, já nevím, tři, čtyři dny, možná minulý týden, Aha. jsem tady se rozplýval nad tím, že Alice Cooper bude v pardubicích, že dorazí v červnu představit svoje nový album a že se na to moc těším, protože jsem ho naposled viděl v roce 2013 v Brně. A byl to hmm. naprosto úžasný koncert. Fak jako skvělý, užil jsem si to parádní zvuk a hlavně ten playlist byl naprosto luxusní. Jestli. A říkal jsem si, že už po těch deseti letech bych možná jako zase se na něj vypravil, zvlášť je mu 75, jo, mm. takže jako tyhle legendy je potřeba jako ctít a ještě si je užít, dokud nám jako dají tu šanci, že jo, jako, takže... Určitě. A my jsme, ho, my, my jsme minulý, minulý, rok vlastně v Brně dělali Hollywood Vampires, kde vystoupil, že Alice Cooper společně s Johnny Deppem. Vřasně, no. A já se teda přiznám, že já, já jako jejich tvorbu nebo tu, že oni hrajou kavry, ale mm. celkově to vystoupení neznám, a já jsem byl strašně překvapen, jak super to bylo. Jako samozřejmě lidi byli nadšení, ať už Coopera, nebo uh, z Johnnyho Deppa, že? Ale ta show byla prostě neuvěřitelná. A já věřím, že prostě teď ten, ten příští rok v těch dobicích bude to stejně. A Cooperova show to je ještě nad stavbou tím vším, protože jako to, co on tam předvádí, samozřejmě, já mám radši teda muziku, ale ten efekt, který z toho pódia šel, tak ten byl naprosto luxusní. On tam má v podstatě celou rodinu, že jo, na pódiu, hmm. <laughs> takže je to super. No takže přátelé, no, jdeme na to. <laughs> Lístky tady máme, tak pokud chcete vyrazit na Elise Kupra do Pardubic v červnu příštího roku, tak volejte právě teď. A jestli náhodou nevíte, kdo to ten Elise Cooper je, <laughs> tak tady máte malou ukázku. Posloucháte rok rádio Alice Cooper, který právě teď doznívá, zahraje v červnu v Pardubicích a my jsme se tady o tom bavili z toho důvodu, že tady dneska máme zástupce agentury Life Nation, Ondru Pojzla, který přinesl dva lupeny na tuhletu akci, na tenhle koncert a získává je od nás, nebo respektive od Ondry, protože on řekl pozici číslo 3 a to je Jindřich, kterýho zdravíme. Jindřichu, ahoj. Ahoj. Odkať se z nám dovolal, jak to běžím daleko do Pardubic? Od to z vidím. Ale to se vyplatí, člověče. Myslím, že určitě. to bude krásný vejlet, hele. Já myslím, že si to užiješ. Mluvil jsem zrovna o tom, že Kuper odehrál skvělý vystoupení, který jsem viděl teda já on jich odehrál víc už u nás, ale který jsem viděl já v roce 2013. Viděl jsi ho už ty někdy naživo? Vůbec nikdy. Neviděl, fakt ještě ne. Neviděl. A máš, rád, těšíme. máš rád krev? Nebo takhle, nevadí ti, když tam jako usekne hlavu někomu na pódiu? To nebude vadit to určitě. Bude vadit nám. Protože on tam samozřejmě má tyhle ty hororové efekty, tak abys třeba víš, jako on byl trošku překvapený, že mámo, pojď domů, čiliče. mámo, pojď domů, to se nedá, jako jo. Tak super, tak tím líp samozřejmě lístky jdou do správných rukou, protože aspoň si to užiješ, když se ještě neviděl. A jak jsem říkal, kdo ví, kolik ještě možností budeme mít protože jsme se tady o tom bavili, že je mu 75, ale říkal Ondra, že je naprosto vitální a takže ještě ta pravděpodobnost samozřejmě je. Jindřichu, užij si to a měj se hezky, ahoj. Děkuji moc, mějte se, ahoj. Já využiju toho, že tady máme Ondru z Live Nation a zeptám se ho ještě na další věc, která třeba mě konkrétně zajímá. Jestli vy organizujete teda velké koncerty, velké akce, mm -hmm. ale festival třeba jako takový, v Letňanech třeba konkrétně, mm -hmm. že by mohl být třeba dvoudenní nebo třídenní, uvažovali jste o tom někdy? Ono je to asi hodně jako náročný, co? Ale ty, ty festivaly, to je prostě úplně jiná disciplína. Jo. To, my jsme zkou... my, my, my jsme dělali vlastně i letos, i, i loni a další. předtím festival Prákrok, který byl ale trochu jiný tím, že to byl jenom ten jednodenní, jednodenní festival, den, no. No. začne vlastně odpoledne a končí normálně ten den večer, ale dělat nějaký vícedenní festival, hele ne. Je to, je to, je to museli bychom vlastně mít úplně nový tým, protože to je fakt záležitost, kdy na tom pracuješ celý rok, promuješ to a myslím, že. Uh, že tentokrát ne, nebo teď ne. Jako víš co, lehnout si v Letňanech pod stan a v jeden víkend tam mít metaliku, Guns N' Roses, Elise Cupra, jako ne. víš, jako to, jako úplně nebylo blbý. Maiden ještě do toho třeba víš. Nebylo jako by to blbý, ale jo. Já to navrhnu, uvidíme. No, za desítku klidně, Viktor. Jo. No, oni vlastně už stojí ty lístky na když jsem, byl, když jsem, byl, na stounech, tak desítka na sezení jako byla to hned. No, jako tam, no. Tak to mi tak jako napadlo. Víš, že to, třeba tahle meta vám ještě jako třeba chybí, ale asi jako je to, jak jsi zatím, říkal, no. zatím jako to nemáme v plánu a hlavně ten festivalový, ta festivalová nabídka v Česku je poměrně jako velká a, a každý ten žánr tady má velký zastoupení a, a my jako Life Nation se asi do toho teďka nechceme rvát a vlastně dělat uh, další konkurenci těm, kteří tam aktuálně jsou. Ale vy by byste se hlavně asi možná už ani na ty letňany nevešli v tomhle tom případě, protože kdybyste hmm. tam nasoukal Gány, Metaliku, Iron Maiden, jeli se všechno na jedno pódium, tak jako kolik je vůbec kapacita tam v letňanech? Ale ta, tam, tam se to s tím se dá jako, jako operativně manipulovat, ale tady ty velké koncerty mají obvykle 50 a 60 tisíc. No. Ale víš, co, to z toho pohledu, že když jsou teďka ty velké koncerty vyprodaný, jaký velký prostor to je, kam by si ještě třeba dal to stanový městečko, jo? tam je vlastně vedle jsou normální pole, nevím, jestli bys chtěl stanovat. Do stano templec, no, <laughs> <Okay. laughs> Dobrý, budeme si s Androu povídat za chvíli, já mám ještě spoustu dotazů, ale koukám, že nás čas tlačí, že se na ně ani možná nedostane. Každopádně je to hodně zajímavý povídání, tak zůstaňte s námi, za chvíli se dozvíte víc. Dali jsme si Nickelback na Rokrádiu 9 hodin 51 minut, to je aktuální čas, vy posloucháte při středě hodinku s hostem mezi 9 a 10 hodinou a dneska tady máme náštěvu Slav Nation, agentury, která pořádá spoustu velkých koncertů, na který všichni chodíme a je tady Ondra Poizl, který ho zdravím ještě jednou, ahoj. Ahoj, ahoj. Ondro, já se tě prosím tě zeptám, co se týká předkapel, mm -hmm. jak postupujete, jak vybíráte, doporučujete třeba těm interpretům naše domácí, řeknete, hele, tohle je super kapela, tady chcete si vzít před sebe, nebo oni si vozí sami, nebo hmm. to nechají ryze na vás? Já bych řekl, že tak u 90% kapel si oni vezou nějakou svoji, nebo vybírají hmm. svoje. Ale potom u těch deseti, u těch deseti, nám to dají na starost, řeknou, hele, vyberte nějakou lokální, zajímavou, co třeba zrovna jako startuje, vypadá to, že budou dobří nebo velcí. A domluvte se s nima a, a, a udělejte. A jak vy postupujete v tomhle? Protože máme tady spoustu kapel mladých, který hmm. nás poslouchají třeba teď a říkají si, to by se mi líbilo zahrát si třeba před Rammsteinama. <laughs> tak jak třeba to funguje? Vy nějak oslovujete nebo mají se třeba někde hlásit? No, upřímně, my to většinou děláme tak, že napíšeme třeba do různých labelů, tady českých, a řekneme, řekneme si s nimi, hele, tady kapela XY hledá před kapelu, co tam, co můžete nabídnout, a, a většinou takhle. jo. Nefunguje to tak, že by za náma chodili kapely, nebo by nám posílali demíčka a říkali, nemůžeme si zahrát, nebo takhle, to ani nemáme čas na to, jako vůbec to nějak dávat. Protože já mám už 20 let nedoceněnou svoji kapelu. konečně mohl jako zlomit, víš, jako, že bych ti poslal demáč a že konečně teda... Tak, tak to pošli, já to Má to pět výnku. fanoušků. Mně, moje teta, a moje mamka nás? a jako občas nějaký kamarád si to poslechne, takže myslím, že tam potenciál je obrovský. Jako. To porostá. Nicméně, co jste nám připravili třeba teď? Nevím ještě, jestli na podzim se něco chystá, ale třeba pro příští rok, na co se můžou fanoušci živý muziky těšit v rámci Live Nation? No máme toho dost, máme toho dost. Uh, hnedka z kraje roku v únoru máme dvakrát Depešmod, tam, tam myslím zbývá zbývají úplně poslední vstupenky, potom mm -hmm. to zase uh, je vidět, že prostě ty depešáci jsou tady úplně extrémně populární. Teď tady hráli a jsou tady znova. No žil. jasně, a my jsme že ho oznámili uh, tu o tu arénu ještě předtím a letně na majo, takže, takže, a je to, je to prostě vyprodaný skoro, ne, neuvěřitelný pro mě. A máme tam, máme tam katapulty, to už jsem říkal, Olda říha. máme tam Dave Matthews Band, to je taková jako hodně, hodně, jak to říct, a zajímavá taková rocková kapela, velmi uznávaná, ale máme tady, přivezme Stinga do Plzně. Interpret, který bez problému vyprodává jakékoliv město, kam se podívá, to je prostě neuvěřitelný země. A máme tady, jak jsme se bavili, toho Slashe, Elise Kupra, Judas Priest, ty už máme teda vyprodaný, ale nebo možná ještě nějaký poslední vstupenky tam zbývají. A to je, myslím ty jo, let pro ten příští rok zatím z roku. Rammstein no. jsme nezmínili. Jo, Ramštejny, nevím. Ty jsou taky vyprodaný. Ty jako u vás je to super, jo. že bys vlastně na vyprodaný akce. Vy <laughs> jako vlastně zvete no. na to, co už jako vlastně nemůže proběhnout. <laughs> uh, no to mrzí, no. Budeme muset přidávat. Hele, ale u těch dvojáků to mě strašně zajímá. Když jsme třeba u těch Depešáků, u těch Ramsteinů. jako Počítáte vy tam třeba s nějakým předpokladem, že ten druhý koncert jako musí být, nebo překvapilo vás to třeba u, u těch Ramsteinů, že jste museli hned, že byste byli strašně promptní, že jo, vy jste přidali ten druhý termín hned? Mm, jasně, ale um, většinou většinou se to nějak jako, ne, neříkám, že počítá, ale tak je to na té kapele zase, jo, e, e, Oni řeknou, ale možná, když to půjde dobře, tak možná přidáme a čeká se na ty první čísla z těch předprodejů a prodejů a podle toho, jo, není to nikdy jistý. Samozřejmě, prostě pokud by to šlo špatně, tak nebudeme přidávat druhý. takže vždycky se čeká na ten povel uh, od toho managementu té kapely. A uh, ti Rammstein, no, jako co si budeme, to je prostě neuvěřitelný. Oni dokázali vyprodat dvakrát letňany během dvou týdnů, tří týdnů. A to tady byly vlastně loni, teď jsme se bavili, že no. byli na Slovensku, což je v podstatě no. tady za kopcem. A teď jsou tady znova mm. a zase dva koncerty za sebou a zase mm. vyprodaný. Jako je. Ale tak ona je výhoda toho, že, ho, že oni tady začínají celý, celou tu tour, a, takže se sem sjíždí vlastně fanoušci, bych řekl, to jsou z celé Evropy, hlavně teda Němci, že jo, Rakušáci, kteří chcou být u toho zahájení, takže a, to taky dělá svý. Ale jo, je to, je to neuvěřitelný. Poslední otázka, ještě čas nás tlačí, je nějaká meta, nějaká kapela, kterou jste sem chtěli dostat a zatím se to třeba nedaří, máte hmm. nějaký takový cíl? Ty jo, o tom nevím, já myslím, že všechny ty kapely, které jsme jako chtěli dělat, tak se sem, se sem přijeli podívat. Zřejmě jste slušně díl teda. No, tak když s vámi spolupracovat. Snažíme se, no, snažíme se. Ty jo, takhle z první teda nevím. Dobře, tak se necháme překvapit. Každopádně mluvili jsme o těch Ramsteinech, tak to bude taková hezká tečka na závěr dnešního rozhovoru. Já ti samozřejmě děkuji za návštěvu. Pro mě i jako fanouška živé muziky to bylo strašně zajímavý A jsem rád, že jsme si o tom popovídali. Zase jsem trošku aspoň proniknul na, na druhou stranu barikády a už teď nebudu nadávat se kuriťákům, až půjdu na koncert, protože vím, že je to náročný a že toho tam mají hodně, takže, maj. takže si to pošetřím, ty slovíčka, a nebo když budu stát frontu na pivo, tak si řeknu, no jo, ale teď ono to není zas tak jednoduchý, tady 60 tisíc lidí, na každého se musí dostat, takže budu takovej už trošku jako... Já moc za pozvání. No, není zájď, samozřejmě rádi a doufám, že se třeba tady ještě uvidíme někdy, protože těch otázek jsem tady ještě měl spoustu Ale jak říkám, ten čas je neúprostný. Tak Ondro, ať se daří, samozřejmě přeju, ať vy prodáte co nejvíc akcí a budu se těšit, že se potkáme na nějakém koncertě, třeba konkrétně na koncertě Ramsteinu. A ty si teď dáme. Tak ahoj. Ahoj, díky. Ahoj.